Vítejte u dnešního dílu Espressa. Mým dnešním hostem je Vojta Machuta, herec, možná naděje filmové scény České republiky. Ahoj. Ahoj. Tak, jak ti to zní? Divně. Česká naděje. Myslíš, že jsi? Nevím. Co ten poslední film? Teďka je to v kinech, je to novinka, jmenuje se Bajkeři. Tak, jak se cítíš v té roli? Jak jsi cítil? Tak pro mě poloha gay je velmi blízká. Jo. Jo. Je to super. Co holky na to? Co holky, no tak už se ke mně moc nemají. Po tom filmu nebo už předtím? Po tom filmu, protože... Věřili ti to? Asi jo. To asi znamená, že jsi dobrý herec. To nevím. Myslím, ale... že ne. Nemyslím si to, ale... Pokud jsi to zahrál tak dobře, že ti věří, že jsi gay. Tak asi jsem obstojný herec. Tudíž nám teda řekni, jaká byla tvoje role. Moje role byl chlapec, který předstírá, že je gay. Aby měl větší sledovanost na svém fashion blogu na YouTube. A potom teda se zjistí, že není gay? Potom on to celou dobu předstírá, ví to jenom jeho kamarád, ale holky to netušejí. Čímž on vlastně získá jejich sympatie, protože si myslí, že před ním můžou všechno, když je teplej. Třeba být nahý, což se mně líbí. Ale nejsem teplej a to jim na konci řeknu, což mi to docela pokazí celý ten vývoj. Ale potom se to vlastně jako uklidní a je to dobře nakonec. Jak škola? Ty jsi studoval nebo studuješ letectví? Jak jsi Začal jsem studovat letový provoz. Dostal jsem se k tomu tak, že jsem chtěl být pilot a potom jsem chtěl být najednou herec. A potom jsem chtěl být produkční, takže jsem trochu herec, ale nejsem produkční, takže jsem zkusil tuhle dráhu. Zároveň v tom světě, ve kterém se já pohybuju, tak to není nikdy jako jistá práce. I teď sice jsem natočil film, ale zase nevím, co budu dělat dál, takže chci mít nějaký zadní vrátka, chci mít nějakou jistotu. Takže je to jenom takové pojištění, které tě i tak baví? Je to pojištění, které mě nakonec pohltilo, takže vlastně teď mám pocit, že je to ta cesta. Jo, a tomu herství se ale chceš věnovat dál určitě? Určitě. Jako koníček? Já to měl vždycky jako koníček, já jsem to nikdy nestudoval a vždycky to ke mně nějak přišlo samo. Napadlo ti třeba studovat právě herectví? Napadlo, zkoušel jsem se hlásit na DAMU i předtím na konzervatoř. A nikdy to nevyšlo, očividně. Tak jak je možný, že teda není to takový nějaký poselství, že teda ta škola není úplně všechno, když tě nevezmou na tu školu a potom hraješ v úspěšném českém filmě? Tak nevím, jestli je to poselství, ale vlastně mi to takhle vyhovuje, že nejsem ovlivněný žádným učitelem v tomhle směru. A jak to teda plánuješ do budoucna? Když budou nějaké nabídky filmové, tak to bereš? Tak když se mi to bude líbit, tak to vezmu. Myslíš, že se teďka díky tomuhle filmu něco naskytne, že se to bude naskytovat víc? Je to asi, považuješ to za nějakou velkou roli, za nějaký tvůj bod? Tak je to jedna z největších rolí, kterou jsem měl. Já jsem velkou rolí začal a tohle je vlastně... Je to těžký říct, jestli to byly velký... No, pro mě jsou to všechno velký role, samozřejmě. Ale... všechno, co vždycky udělám, tak to jakoby posune tu práci někam dál, že mi potom zase zavolá někdo na základě toho, co bylo předtím, takže doufám, že to tak bude i teď. Natáčení toho filmu bylo v terénu hodně jízda na kole, tak jak jsi cítil na kole? Jezdil jsi předtím? Jsi zvyklý? Jo, já jsem trávil prázdniny na kole, takže jsem zvyklý, uměl jsem to. Někteří moji kolegové se museli učit jezdit na kole. Kolik jste tak přibližně ujeli za to natáčení? Co si Fedo říká, 300 nebo kolik? Tam jsou zajímavosti, které vůbec nevím, kdo napsal, ale my jsme, moc to nebude. My jsme spíš měli to stížený tím, že jsme jezdili, v tom filmu jsou prostě složitý úseky na tu jízdu a my jsme ty úseky museli jezdit několikrát, že? Takže jsme nejeli vzdálenost, ale spíš to byl složitý terén. Co ti to dalo do natáčení celkově? Jak dlouho třeba trvalo natáčení a co ti to dalo do celkově? Celý ten film se natáčel 20 dní, já jsem tam byl nějakých 17. Co mi to dalo? Tak já jsem některý ty lidi znal už předtím, takže to posílilo vztahy s nima. Určitě občas se vídáme i potom. Aha, nevím, tak je to určitě posunutí v nějakém, jako v tom herectví, mě to někam posunulo rozhodně. Ale že by mi to něco vzalo, to asi ne. Mohl bys nám ukázat tu pózu slavnou z toho filmu, prosím. Jakože... Přesně tohle, děkuju. Jsi student? Tak, zjistila jsem, dělal jsi tady kafe přímo před rozhovorem zrovna v téhle kavárně. Pracuješ tady teda? Pracuju tady, pracoval jsem tady už ve čtvrťáku před maturitou, takže je to 2 roky přerušovaně. No a vlastně ke škole mám 2 práce. No. Kterou ještě? No ještě dělám kurýra. A která práce tě baví víc?
No, tak každá ta práce je o něčem jiném. Když jsem kurýr, tak jsem sám za volantem. Vlastně s lidma se potkávám vždycky na chvíli sice, ale míň, tady je to zase hodně o těch lidech a je to dlouho do noci. Tak nejde říct, co mě baví víc. Je třeba výdělečný to herectví, když je to takhle příležitostný? Pro mě je to vždycky finanční injekce, tím, že zalepím nějaký dluhy, které případně vzniknou, nebo si můžu konečně koupit nový kalhoty a telefon, ale určitě lidi, kteří si tím živí, tak se nemají špatně, když u nás je ten poměr trošku jiný, než třeba v Hollywoodu samozřejmě, ale pro mě to není, mě to vždycky na chvíli tak jako vystřelí, že si říkám, že mám peníze, ale to trvá tak týden, protože když člověk má peníze, tak je utrácí rychle. Ještě jsi měl několik rolí v reklamách. Tak co tě baví víc, takhle ty krátkodobý ta reklama, spot, který se pořád opakuje, lidi tě třeba můžu z toho znát, anebo film, který nevidí třeba tolik lidí? Ta reklama, to je méně práce za víc peněz. Je to rychlejší, točí se to den, dva a ten výdělek je mnohonásobně větší než za den u filmu nebo v seriálu. Ale je to úplně jiný druh práce, je to všechno zrychlený, všechno se opakuje víckrát, není tam tolik času na to se zabývat tou rolí. Baví mě víc filmy a seriály. Tak já ti moc děkuju za rozhovor. Není zač. A my se uvidíme u dalšího dílu Espressa.